Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Hearthstone a my se podíváme na druhé křídlo solo adventure The League of Explorers. A co nás čeká za hrdiny? Za hrdiny, za bose, za protivníky. Uldaman se nám otevřel. To byl dobrý. To byl sakra dobrý dungeon. Jsem ho měl rád. Měl jsem ho fakt rád, ale opravdu jsem ho už dlouho nenavštívil. Jestli on ještě vůbec existuje, to nevím. Takže další část Hole, The Staff of Origination. A tentokrát se vydáme na dobrodružství s Branem. Bran Bronzebeard. První. Zase ti trogové, pokud sledujete mojí Let's Play sérii World of Warcraft, tak tam s tím máme dost problémů, nebo spíš měli jsme v Lochmodanu a Uldaman jenom kousek od Lochmodanu, takže tam jsou opravdu všude. A naším prvním protivníkem je Chieftain Skarvash. A to je jeho abilita je pasivní. Nepřátelští minioni stojí o dva více. Na začátku kola změň. Prohoď. Uvidíme, co to bude dělat. Uvidíme hlavně. Dáme si zase toho našeho tempo mage. Uvidíme, co s tím zvládneme. Ještě tak bychom zkusili něco jiného. Že nevím, jestli se mu prohodí ta abilita na nějakou jinou, nebo co pak se mu stane. Hele, tohle to ani ne. Mecenatist je dobrý na druhý kolo. Arcane Missile by bylo fajn, kdybych dostal Mana Worm. Nebo Flame Wakera. No, tak ne. No. Trognostupid. Takže opravdu nám stojí minioni vodu a více, tak bohužel nemůžeme nic zahrát. Ono jako možná. A ono se mu to opravdu přehazuje. Což mu to teďka změnilo na kouzla stojí o dva více. To je hezké. To se bude furt přehazovat mezi těma dvouma. Aha. Trogno, stupid. Je teda blbé, že on má zrovna troga, což je logický, když je to šéf trogu, že jo. A že ten trog získává plus jedna, tak když použiju nějaký spell. Ajajajaj. No a Unstable Portal nám tady nějak nepomůže, můžeme použít Hero Power a zabít ho. A nebo můžeme použít Arcane Missiles, doufat se, že se aspoň jednou trefí, což by teoreticky mělo, a zabít ho. Ale zase Arcane Missiles je dobrý použít s nějakým Mana Wormem, nebo s nějakým Flame Wakerem. Ovšem, zase na druhou stranu příští kolo opět nebudeme moci používat kouzla, nebo respektive kouzla budou o dvě dražší, budeme mít čtyři many, což bude dobrý zahrát Water Elementála. A Na zahrání třeba Unstable Portal bychom použili celý kolo. Takže možná teďka bude vhodnější asi zahrát Arcane Missiles prvé. Uvidíme, jestli teda se aspoň jednou trefíme. Fú, ty bláho, díky. Dorazíme, dostáváme Mirror Entity, jasně, a použijeme Unstable Portal, což nám dá Grubash Berserkra. Ok. Zajímavé, že se na něj nevztahovala ta Hero Power. Vztahovala, aha, on je zadal. Jo, takhle, vztahovalo, dobře. Další Trogzor, ale my máme svýho Trogzor. Což je super. A víte, co je? Já, no, musím se soustředit, ale když do toho Bran kecá, tak se soustředí těžko. Tohle by bylo docela fajn zahrát, protože ho pak můžeme enragenout.
Zahrajeme i Mana Worm, protože příští kolo zase budou dražší minioni, ale kouzla za normální cenu. Takže to uděláme takhle a půjdeme face, i když ta Mana Worm ta asi zemře, že jo, což je škoda teda, ale aspoň nebude útočit na něco jiného. Výborně, a my ho budeme moci zabít. Nebudeme moci zabít, protože udal Rampage. Kde bere Rampage? Kde vzal Rampage? Páne jo. To dostanu, bude mít pět útok. Aha. Co dělá tenhle ten trok? Tunnel trok. Kdykoliv se overloadne, dostane plus jedna za zamknutý krystal. Aha. No, chtěl by to se zbavit tohohle šmejda. Ale... toho se můžeme zbavit teoreticky tak, že zautočíme. Ale pak zůstaneme teda se 4, z 5 jedna, no. Což mi ho zabije tím, ale což je blbé. A... stejně nemůžeme nic jiného zahrát. Frostbolt je fajn, udělá 3 damage a... se ho aspoň zbavíme. Jo. Dobře. A mohli bychom si enrage note. Což je on dělá? Jo, loknutej. Enrageneme si... našeho berserkra. On... Kdykoliv dostane damage, jo, to je fajn. No, ono by bylo krásný moc zahrát Effigy zároveň s Belcherem, ale to bohužel nemůžeme. Bychom si teoreticky mohli počkat, protože já se chci zbavit toho troga a zároveň zahrát, ale zase blbý, abych přišel o... Dáme to takhle. Zabijeme ještě troga. Ještě jednou enrageneme našeho berserkra. Aspoň budeme za tontem. Starfire, to není fajn. Okay. Nevadí. Protože... zabít to Hero Power. Když se použiju Hero Power, tak budu jediný moc, co budu moct zahrát, tak je buď to Effigy, anebo Mad Scientista. Což je na prd, protože Effigy, jako to stojí jednu manu, to nechci použít na to Effigy. A Mad Scientist mi může dát už jenom Effigy. A to už bych tam měl, takže to taky nepomůže. Takže teoreticky můžeme asi... to je zvuk z toho, ze StarCraftu, ne? Teď jsem si to tak uvědomil. Asi to uděláme takhle. Earthen Pursuer, Bude se hodit Emperor Trisan, který nám zlevní aspoň trošku ty karty, aspoň se to tak nějak jako vyváží. Confuse, oh. To mě ve výsledku jedno teda, jako to Confuse. To spíš, tomu spíš ublížilo teda, bych pravdu řekl. Tomu spíš ublížilo, protože vytradujeme našeho Mad Scientista. Tím dostaneme Effigy, takže ho nebudeme muset zahrát. Vytradujeme tohle a zahrajeme Ragnarose, protože on ho bude chtít zabít co nejdřív. A máme Effigy. Takže
Takže takhle, a kdyby zabil Emperora, tak mi to taky nevadí. Nějakýho pětkovýho miniona bych vzal s chutí. To. Starfire. Au, to je nepříjemné. To je nepříjemné. Confuse. Co dělá? Já chci... Mohl bys kurník šopa už zabít toho Ragnarose, já chci vidět, co z něho dostanu. Nic? No, ono už jsme vyhráli, že jo, takže to už je asi jedno, ale... Jen tak... Navíc Shredder by měl být ve prostřed, jasně, já vím, ale tak... Teď je to jedno. Ještě jsem se nepodíval ani na tu hrací plochu, co tam všechno je. Tunnel Trog, dobrý, tak toho jsme získali. Minecart Rush. Escape the Trogs in this super safe minecart. Unikněte Trogům v tomto super bezpečném důlním vozíku. Flee the mine, escape the Trogs. To jsem zvědavý, co to bude teda. Ani si nevybíráme deck. Což je zvláštní. Dobře. Co ty nový mechaniky tohle dobrodružství? Máme 10 kol na uniknutí. Shooter Trog. Wow. Co to je? Mechanický papoušek. Tak ze souboje titánů, z toho starého, ta mechanická sova. 10 života, aha, to je zajímavé. Zahrajeme dva mechanický papoušky, co je tohle to ještě? Hero Power, dělej 3 damage to náhodnému minionovi. Tak zahrajeme dva papoušky. Uvidíme. Máme taunt, který teda nemůže útočit. Tři karty, 10 života, 3 damage, ale to jako není špatný náhodnému minionovi, tak můžeme zabít. Výborně, eSports. Ježíš, ještě jim nadávej, ty bláho. Ještě jim nadávej. Další taunt. Můžeme zkusit dalšího. OK. Zkusíme další to. Další taunt, anebo vezmeme karty. Další taunt. Tenhle nám dojde. Zbavíme se tělo z těch prťavejch. Umíme teďka dávat asi ty velký už teďka, ne? Ow, on to má náhodně. OK. Můžu použít a dostanu se o jedno kolo blíž. To je zajímavé. Všem já potřebuji asi táhnout 3 karty. Boom. Udělej 10 damage, to si necháme na nějakého asi velkého miniona, který tady bude. Dá se 3 karty a 3 damage všem minionům, to je pěkný, to je krásný, to se mi líbí. Ale teda jako všem nepřátelským minionům, ale to si ještě necháme. To si ještě necháme asi na horší časy, teďka zkusíme zase tohle. eSports. A... No... Asi zabijeme tohodle. Bohužel nemáme už žádný miniony. To je nepříjemné. To je nepříjemné a vypadá to, že to není lepší. A my máme furt jenom dvě many, jak si teďka tak všíbám. Zajímavé. Tři všem mini... Máme dvakrát deal 10 damage. Táhnout 3... Já bych mohl udělat... Tohle. Co? Máme dvakrát boom? Ne, máme vyléčit se, což je v pohodě. Ale uděláme tohle. A to vyšlo krásně. Takže dostaneme jenom 2 damage. A jemu mana přibývá.
Ale on ji nepotřebuje. Hele, Taunt je fajn. Táhnout tři karty a Taunt. Boom. Hele, boom je fajn, protože uděláme zase takhle. Zase se zbavíme jednoho aspoň. Bychom pak mohli použít dvakrát barrel forward a tím příští kolo bychom to teoreticky mohli použít, co? Zkusíme to takhle. Takhle. Ne, to nevyšlo. To nevyšlo. Nevadí, protože příští kolo... To by teda mělo být, ne? Tak. Tak. A konec. OK. Tom Spider, Battle, Discover a Beast. Hele, za 4 many, 3-3, Beast. To nevím. Discover Beast. Nová karta pro Rouga. Unearthed Raptor. Tohle je dobrý a to se hraje hodně. Za 3 many, 3-4 je krásný a ještě navíc můžete okopírovat Deathrattle efekt, takže třeba od Sylvanas nebo někoho takovýho. Paráda. No a naposled tady máme... Arcadas, není to Titán? To je Titán, ne? Titán. V Uldamanu přece byli Titáni, ne? Nebo jenom Giant? Stone Giant možná jenom asi. Nebo je Titán. Co pak má? Stone Sculpting. Za jednu manu vyvolá 0-2 sochu pro oba hráče. 0-2. To se dá jako buffovat, že jo? Takže když máte třeba Paladina nebo Priesta nebo něco, tak byste to mohli buffnout. Zkusíme to ale s mágem prve. Kurník Chopin, jednoho se nechci zbavovat, ale zbavíme se Mad Scientista. Frostbolt si necháme pro případ, že by třeba chtěl zahrát něco... Něco, co by nás mohlo ohrozit. Dobrý, zatím takhle. Hero Power... On bude mít nějaký buffy určitě, já se vsadím, že bude mít buffy. A nebo mi zaplní celý board. Jasně no. Hele, víte, co by bylo dobrý? Ten klobouk pro toho Huntera, co jsme dostali na začátku. Nesmíme ho zabít. Jo, on má všem, to je docela nebezpečný, hele už. To už mě docela začíná jako štvát. Au, nezabíjí mi ho. Výborně, protože... Teoreticky... bychom mohli udělat tohle. A tohle. A takhle to skončí to kolo. Akorát já nebudu mít za chuku co hrát. Vzhledem k tomu, že mi tam furt strká ty... Že tam strká ty 0-2, to je blbé, hele, to není dobré. na si ho zautočit nemůžu, co? Sacred Trial. No. Flame on.
Oh. Oh, o, co? Znič všechny, všechny sochy. A za každou zničenou udělej jednu damage. What the... Dobrý. Asi si zahrajeme doktora Booma. Čauj! Co to je? Tohle je to Battle Cry set Minions Attack and Health 2, 3. OK. Co to je za secret? Dobře, není to Noble Sacrifice. Není to Redemption. Není to Avenge. Repentance. Au, ty bláho, to by docela byl naprd, kdyby to bylo. Nebo Secret Real ještě. To by má Bubota to musí zabít, ne? Ne, what the fuck? To je o 4 minionů přece. Jak? 3 miniony? Oh boy, tohle je zajímavější už. Tohle to už je zajímavější. Flamewaker. Flamewaker, Mirror Entity. Nebo mohli bychom zahrát. To bychom nemohli zahrát. To bude stát o jedno míň, takže budeme mít za 4. To bude za 5, takže budeme moc stále zahrát jenom. Ale jedno secret je tak. Taky dobrý. Budeme moc zahrát, nebudeme moc zahrát Hero Power. Já chci zahrát Secret a Hero Power. Takže si zahrajeme Mirror Entity. Uvidíme. Prve zabijeme tohodle Parchanta. No, to mě moc nepotěšilo. A dáme si Mirror Entity. A hold, budeme muset zabít tohle Parchanta. Tak uvidíme, co na nás vytasí. Snad to bude stát za to. To Mirror Entity. Má to být horší. To není špatný. Ta si rovnou vytradujeme, co? Asi to rovnou vytradujeme. To není špatné. Mad Scientista má cenu hrát. Ještě tam mám jedno effigy, takže to nemá cenu moc hrát. Takže to necháme takhle. Bůh ví, co to má za karty, jestli tam bude mít nějaký AOE, tak by to bylo blbý cpát tam všechny miniony. Solemn Vigil, oh shit. OK. Oh! No tak toho se musíme zbavit co nejdřív. No jo, ale jak se ho zbavit? Muset zautočit vším, protože tímhle chci zabít tohle. Jinak mi to zabije, že jo, jakýhokoliv miniona. Takže... A kouzlo zase jediný mám sap a to teďka jako na nic nechci hrát úplně vyloženě. Abych... Pravdu řekl, jako... Sap se mi fakt hrát nechce. A dostanu ještě druhýho Mad Scientista do ruky, no to je úplně nádherný, ale... Teď už nemůžu hrát vůbec nic. Shattering Stone, ok, na co? Na Flamewakera, Effigy, Flamewaker. Jak? Ok, proč to effignulo tu sochu? Teď si můžeme zahrát Mad Scientista. A asi to uděláme takhle. Protože to je nám k ničemu. A můžeme se jí zbavit.
Ragnarosus by to chtěl. Ono to ukradne to Intomp. Já myslím, že ho jako okopíruje tu kartu a ono to ukradne. OK, dobře. Jsme zase o něco chytřejší. OK. Budeme tradovat Sludge Belcher sem. To byla chyba. Jsem měl počkat podle toho, co to bude. Jestli tam bude... aspoň že tak. Fidži. Tam taky mohl být, že jo, Doomsayer, což by bylo docela blbé. Flamestrike, LMSA. Jsme na tom vůbec? Nic, ale půjdeme dál. Půjdeme face. Možná se zbavíme tohohle? Zbavíme se ho. Ta trpezlíka se zbavovat nebudeme, toho si necháme tam zatím. Cish, mate. Ale se mi na to nepočítá FG, že jo. Wow, OK. Dobře. Ježer Drakea. Problém, že on teďka použije zase to svoje Shattering Stone. Jestli má ještě nějaký, snad už nemá. Má, samozřejmě, že má. Proč to nepoužil na... Proč dostávám z Effigy tak... Jo, já je dostávám za ty... Effigy je docela blbý pro tenhle souboj. Já je dostávám za ty... tyhle ty šmejdy, protože jsou hraný jako první, že jo. Jasně, kolik máme damage? 6, 9... 6, 10, 11. To je... Little. Super, paráda. Už mě to přestávalo trošku bavit. Už mě to lehce přestávalo bavit. Fierce Monkey. 3-4 taunt. Pro taunt variora. A tohle z toho pro Warlocka Reliquiary Seeker. Jestliže... If you have 6 dalších minionů. Plus 4, to je pro zoo, no. Pro zoo, jak dělaný asi. A nebo i pro, že jo, Handlocka možná ke konci, co, nevím. Má na ploši docela dost giantů. A nakonec tady máme Brana Bronzebearda, který dvakrát spustí Battlecry. Což může být občas zajímavý. A Excavator Evil pro Priesta za 5 many udělí 3 damage všem minionům. A tuhle kartu zamíchej do deku svého protivníka. To není hezký. A nový challenge. On chce, abychom to našli. No, nevadí. Zbývají ještě 2 křídla. Takže příští týden a ten týden na to máme další epizody. A dokončíme tady The Staff of Origination. Takže já vám... Děkuji za pozornost, děkuji, že jste sledovali tohle video z League of Explorers a z Hearthstone a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.